Tak úplně nevím, jestli se blíží Vánoce anebo Velikonoce. Podle počasí to první a podle výzdoby, kterou máme na náměstích na 17. listopadu i na TGM, to vypadá na Velikonoce. Ty se skutečně blíží. 7. dubna budou velikonoční dílničky v Junáči. Pokud máte zájem, jste srdečně vítáni. Stejně tak vás vítám u 7. letošních minutek. Během několika málo týdnů začnou zde v ulici na Leštině a v přilehlých částech probíhat práce na komplexní rekonstrukci. Ta se bude týkat nejenom uličního prostoru, ale úpravou projde i blízká točna autobusu. Před koncem vegetačního klidu bylo tedy nutno pokácet několik dřevin. Kácení se odehrávalo v několika etapách a na několika místech. Částečně to bylo zde a částečně to bylo i v blízkosti Svaté hory ve svatohorských sadech v rámci projektu Obnova svatohorských sadů. V rámci první etapy rekonstrukce, která se týká oblasti od křižovatky s ulicí Balbínova po křižovatku s ulicí Bytíská, dojde k výměně vodohospodářského majetku, veřejného osvětlení, k obnově povrchů komunikace. Nově zde budou instalovány polozapuštěné kontejnery a v těchto místech vznikne 20 šikmých parkovacích stání. Nové budou také obě autobusové zastávky v Balbínově ulici. Opravena bude i nedaleká točna autobusů a vzniknou zde 3 nová stání pro autobusy. Když jsme v této lokalitě, zajisté bychom měli zmínit projekt obnovy svatohorských sadů. První etapa, ve které došlo k opravdu zásadnímu kácení, je dokončena. Nyní se bude upravovat terén, frézovat pařezy a provádět se budou přípravné práce k instalaci laviček, odpadkových košů, informačních panelů. Dojde k vybudování altánu u parkoviště pod Svatou horou a prostoru pro venkovní galerii. Na podzim letošního roku dojde k výsadbě 160 ovocných stromů, nejen v samotných sadech, ale i v těchto místech. Celý projekt obnovy svatohorských sadů je dílem spolupráce města, společnosti Byla, Spolku svatohorské sady a svatohorské farnosti. Všude je dneska tepleji než venku, dokonce i tady na zimáku. Mezi 14. a 16. dubnem tady na této ledové ploše proběhne reprezentační turnaj hokejistů do 20 let, kde se utkají týmy Česka, Slovenska, Švédska a Finska. Přijďte fandit! Podchody ve školní ulici. Jak můžete na záběrech vidět, anebo také možná jak znáte z vašeho každodenního chození tady, podchody nejsou v ideální kondici. Jejich správcem je krajská správa a údržba silnic. Tu jsme tak dlouho upozorňovali na jejich nevyhovující stav, že konečně si nechali udělat posudky a začnou ty podchody, včetně těch mostních konstrukcí, opravovat. Tento podchod, který je blíže k hasičárně, bude bohužel až do rekonstrukce, která nastane v roce 2023, uzavřený. Ten druhý podchod od nás, ten vzdálenější, bude po drobných úpravách a opravách otevřen pro pěší. Ulice Boženy Němcové, druhá strana od náměstí 17. listopadu. Právě zde technické služby budují parkovací místa. Důvod k tomu je velmi jednoduchý. Auta, která zde původně stála, do značné míry blokovala obousměrnou komunikaci, která právě přiléhá k těmto objektům. Chodí zde i mnoho chodců, vznikaly nebezpečné situace. Komplexní revitalizace tohoto vnitrobloku nás čeká v následujících obdobích, kdy bude vybudován i chodník, který půjde tady za těmi parkovacími místy. Zápisy do příbramských základních škol probíhají právě v těchto dnech. V souvislosti s dotazy rodičů a abychom rozptýlili jejich obavy, můžeme říci, že tyto dubnové zápisy jsou určeny pro naše děti. Děti ukrajinských uprchlíků půjdou k zápisům na základě rozhodnutí ministerstva školství v pozdějším termínu. Stejným způsobem budou probíhat také zápisy do mateřských škol, které jsou pro naše děti vypsány na začátek května.
Příbram se snaží děti ukrajinských uprchlíků integrovat do výchovně vzdělávacího procesu. Více než 100 dětí je již zařazena v našich základních školách. Z nichž více než polovina navštěvuje tuto základní školu Bratří Čapků, která je školou určenou pro vzdělávání cizinců. Na základní škole v ulici Školní je již otevřena jedna homogenní třída ukrajinských dětí. Tento týden budou navíc spuštěny další adaptační skupiny pro ukrajinské děti. Sedmým dubnem počínaje zveme příbramské děti od 6 let na otevřené tréninky, které by měly mít formu sportovně, zábavní, budou pravidelné a budou se konat vždy na jiném příbramském plácku nebo hřišti. O to, aby tréninky, které jsou pro příchozí děti zdarma, byly pestré, se stará řada příbramských sportovních klubů, které se na těch plácích střídají. První letošní trénink projektu Na hřišti to žije 2022 se koná 7. dubna od 16 hodin zde na hřišti pod Svatou horou. Poslední dobou k nám přišlo několik dotazů ohledně správného vodění psů. Jestli má mít pejsek vodítko anebo náhubek, je to úplně jednoduché. Pokud má vodítko, nemusí mít náhubek. Když běhá na volno, měl by náhubek mít. 7 minutky se ocitají na svém konci. V úplném závěru už jenom obligátní pozvánky. 9. dubna. Velká akce Velikonoce v divadle. Náhrada za Vánoce v divadle, které se nemohly z důvodu opatření uskutečnit. Zbytek pozvánek uvidíte na prostřizích, jen co přestanu pro dnešek hovořit. Mějte se co možná nejlépe a nashledanou.